Dobrý den, vítejte u vysílání 23. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Ve čtvrtek 31. května se Základní umělecká škola v Hlinsku představila na mimořádně významné kulturní akci. Orchestry školy dechový a smyčcový vystoupily v zahradě Valštejnského paláce v Praze, sídle Senátu České republiky. V rámci kulturního léta v Senátu, během kterého probíhá série vystoupení regionálních souborů, tak žáci a učitelé Základní umělecké školy reprezentovali město Hlinsko. Oba orchestry pod vedením svých dirigentů, smyčcový pana učitele Ondřeje Kozderky a dechový pod vedením pana učitele Ondřeje Jehličky, ve svých programech předvedli široké spektrum slohů a žánrů. Vedle barokních skladeb Georga Friedricha Händla a klasických písní české dechovky mohli diváci slyšet například jazzové ragtimey nebo žhavou hudbu Latinské Ameriky. Záštitu nad akcí převzal senátor pan Jan Veleba, který mladé hudebníky v zahradách Valštejnského paláce přivítal. Na zprostředkování i organizaci se podílel také starosta města Hlinska pan Miroslav Krčil, který oba orchestry Základní umělecké školy Hlinsko nejen uvedl, ale ještě před koncertem s hudebníky absolvoval prohlídku historických prostor Senátu. Děti tak měly možnost navštívit hlavní jednací sál a prohlédnout si Valštejnovu pracovnu. Koncert měl mimořádně pozitivní ohlas, a to nejen u diváků a posluchačů, kterých se sešla plná Valštejnská zahrada, ale i u pořadatelů ze Senátu České republiky, podle kterých byli hudebníci z Hlinska v rámci květnových vystoupení nejlepší. Zájmem každého města je mít zdravou a krásnou zeleň. V Hlinsku pokrývají zelené plochy 43%. Jejich vliv na mikroklima města je však určitě znát, což ocenila i většina občanů v horkých květnových dnech. O výsadbách zeleně, o záhonech nejen růží, i o opravě vzrostlých stromů jsme si povídali se zahradnicí města Hlinska Ludmilou Kdeleckou. Kolik stromů a keřů se podařilo vysadit v roce 2017? V loňském roce jsme v jarním období pokračovali v revitalizaci urnového háje, kde jsme vysadili 100 kusů borovic metrových, takže bude chvilku trvat, než to tam zaroste. Poté na podzim jsme pokračovali v náhradních výsadbách, kdy jsme na sídlišti vysazovali něco okolo 40 stromů a 500 kusů keřů. Na jaké plochy jste se ještě soustředili? Sídliště urnový háj, DTJ? Také jsme revitalizovali zeleň v mateřské škole Rubešová, také Karácký park, části na náměstí. Jak to bude vypadat v Rubešovce? Teďka jsme tam vysadili 100 kusů tují, které tam zarostou, znovu tam bude živý plot, ale už se bude udržovat v nižší výšce, aby ta údržba byla jednodušší. Vysadili jsme tam také komule, což jsou motýlí keře. Ty keře jsou zvláštní tím, že mají bohaté květenství a lákají motýly, takže děti budou moct chodit a pozorovat denní motýly, což už ve městě není tak časté, takže budou mít chodit na co koukat. Kde všude přibyly záhonky s růžemi? Záhonky s růžemi jsme předělávali v Karáckém parku, nějaké růže jsme dosazovali ještě na náměstí
A další květinové záhonky, počítáte s nějakými? Další květinové záhony jsme vytvářeli u Růže, u obchodního domu Růže, potom jsme také zase na náměstí doplňovali a pak si jedna paní nám nabídla i sazeničky z lézu maurského, takže jsme ještě vytvořili společně záhonek, kdy jsme dosadili levandule a mateří doušky a ona si tam pak dosadila ještě své bylinky. Jak to bude vypadat u domu dětí a mládeže? Máte už nějakou vizi nebo představu? Zatím je to pouze v přípravných plánech, sháníme náměty, připomínky a chtěli bychom tam asi vytvořit takovou spíše přírodní zahradu, aby ty děti měly opravdu na co koukat, aby se měly z čeho učit, aby mohly pozorovat tu přírodu, aby chodili prostě do přírody v jejich blízkosti. A co třeba staré stromy teď v období sucha nám docela pomůžou se vzduchem? Snažíme se staré stromy neodstraňovat, nekácet. Letos v květnu proběhly úpravy. Arboristi z České Třebové nám tady ošetřili okolo 5 stromů. Toto ošetření není tak finančně náročné, jako kdybychom pokáceli tyto vzrostlé stromy a prováděli náhradní výsadby, které musí být provedeny. Cenově je to třeba o 50% nižší položky. Takže se počítá s dalšími opravami? Pokud to všechno dobře půjde, tak v červnu by se měly vrátit ještě na nějaké stromy a ošetřit především ve školce, u městské policie. Kolik stromů se vysadilo na jaře a ujali se? Tak vysazovali jsme teda v té mateřské školce v Rubešově 100 kusů tují a pak dalších 6 kusů stromů a zatím to musím zaťukat, ačkoliv máme velké vedro, zatím nám všechno drží, všechno roste, tak doufáme, budeme pravidelně chodit zalívat a doufáme, že se to udrží. A další výsadby proběhnou na podzim, máte na ně peníze? No, máme tam ještě trochu peněz, měli bychom vysazovat ještě 30 stromů z náhradních výsadeb, tak uvidíme, jak to všechno půjde. A spolupráce s lidmi? Navázali jsme novou spolupráci s obyvateli v ulici Jungmanova, kdy tam měli iniciativu ten parčík zlepšit, když tam pamětníci pamatují záhonky růží a okrasných květin a teďka tam vytvořili znovu záhonek a na podzim tam budeme sázet lípu a budeme tam postupně park doplňovat společně keři, růžemi. Lípa je národní strom, teď bude vlastně z té výročí založení republiky, k tomu taky něco plánujete? Tak k tomuto významnému výročí určitě město bude chystat nějaké výsadby, možná nějaká alej bude, uvidíme, je to ještě v jednání, ale snad se to podaří, bylo by to dobré k tomuto výročí přiložit tu kudílu. Navázali jste úspěšnou spolupráci s některými občany, jak byste chtěli komunikovat i dále? Nadále bychom chtěli komunikovat prostřednictvím facebookových stránek, kdyby chtěla založit stránku čistě o zeleni, kdyby jsme občany informovali o tom, co se kde dělá, proč se tak dělá a občané by s námi takto mohli komunikovat, dávat nám zpětnou vazbu, co by kde chtěli zlepšit, co jim kde vadí. A zpětná vazba, dáte nám rozhovor na podzim? Určitě, určitě. Taneční klub TKG Hlinsko a taneční škola doktorky Jany Malinové ve spolupráci se studenty gymnázia KV Rajze Hlinsko vás srdečně zvou na profilový pořad Zpívající střevíčky, který se bude konat v pátek 15. června od 18 hodin v multifunkčním centru. Arcifárci festival bude jako už každoročně na konci června a opět přiláká do Hlinska mnoho mladé kultury a výjimečných projektů. Letošní téma festivalu je velmi zajímavé. Nevím, co je umění, ale vím, co se mi líbí. Ahoj, já jsem Adéla. A já jsem Emma. A chtěli bychom vás pozvat na Arcifárci festival, který bude 21., 22., 23. a 24. června v Hlinsku.
Začne teda ve čtvrtek 21.6. První večer patří vždy GTčku. Letos uvidíte zamordování hraběte Schwarbrechta, švédský stůl a letos bude i oficiální otevření, které bude plné hudby. A kdo toho nebude mít dost, tak se může přijít podívat do knihovny s velkým K. A tam bude undergroundová besídka umění neumění. Jam, stand-upy, skeče a hlavně legrace. Budou hrát skvělí herci a skvělí hudebníci. V pátek to bude celé pokračovat. Dopoledne bude pařit hlavně Gimplu, ale pokud nemusíte být v práci, tak doražte taky. Bude hrát třeba Škeble Lunchcrown a jejich Klobouky. A odpoledne dorazí jako každý rok brněnský herec Víťa Pískala a předvede inscenaci One Man Československo. A pak budou také skvělí mimové z Prahy, Kozel ve fraku, to bude vážně velká legrace, a pak také brněnští mimové Up the Glen, kteří zahrajou u kafe a cigárka. V sobotu ve 2 začne odpolední program ve skateparku. A kluci na skateboardech, longboardech a BMXkách budou předvádět exhibici. Budou tam i slacklines a hry pro děti. Večer začne už v 6 na Cihelce. Budou zde kapely jako Forte, Circus Problem, Mucha a nebo Urban. A i různé experimenty jako Jam s kapičákem, Alizír a nějaký DJové z Brna. A taky děsně dobrý jídlo od Kumara, pivo, limo a taky Kýta. Jo, a mezi skateparkem a Cihelkou bude jezdit mezi 5. a 7. arcifarci taxi a stanoviště taxíku budou u skateparku, na Tyláku a u pivovaru. V neděli je v plánu pohodová procházka na ležáky. Kdo chce jít s námi, sraz je ve 12 u MFC. Nic by neměl být, půjdeme dost lesem. A kdo se chce spíš projet, tak pro něj bude ve 3 nachystaný autobus u Husova sboru a ten vás potom odveze zadarmo na ležáky. A tam pak o 3:30 uvidíte mezinárodní česko-švýcarské představení Stíny ležáckých vzpomínek, což bude pohybové dokumentární divadlo o tragédii na ležákách. A autobus vás potom zase odveze zpátky. Tak bude letošní arci dobrý, ne? Permanentky v předprodeji jen za 200 na všechny 4 dny. Směšná, ne? A pokud jste něco nestihli, koukněte se na naše stránky arci.farci.cz nebo na náš Facebook arcifarci 2018. Tam je všechno. Tak to bude dobrý, ne? My dobrý, se na vás těšíme. Už to není, ne? To tam je taky. Po roce opět nastal čas na výtvarnou výstavu, která probíhá na gymnáziu KV Rajze v Hlinsku od 4. do 8. června. Její již 27. ročník byl zahájen slavnostní vernisáží v pondělí 4. června o 14:30 odpoledne. Úvodního slova se ujala paní profesorka Jana Pospíšilová, která vyučuje výtvarnou výchovu od primy až po sextu u 8letého studia nebo první 2 roky studia 4letého. Hned potom vystoupili s hudebním programem studenti pod vedením paní profesorky Jany Malinové. Také letošní v pořadí již 27. ročník výtvarné výstavy nabízí návštěvníkům průřez celoroční prací studentů všech z výše zmíněných ročníků. Nosným tématem letošní výstavy je voda. Voda v různém pojetí. Voda jako živel, který může být na jednu stranu až neskutečně krásný a na druhou stranu dokáže způsobit nezvládatelné katastrofy, proto nechyběla díla s vyobrazením tsunami nebo záplav. Voda, za kterou cestujeme do kouzelných destinací, moře, řeky, ladné vlny nebo průzračné vodopády. Nechyběly ani perokresby podmorského života, ať už se jednalo o faunu nebo o flóru. Dalšími tématy byla příroda vzdálená jako vesmír a souhvězdí, nebo blízká, kde znělo téma z našich luhů a hájů, které každý ze studentů pojal po svém a výsledky stály za to. Také letos se na výstavě objevilo cestování, které zpracovali studenti mnoha způsoby, a tak na výstavě spatříme jak světové destinace a dopravní prostředky, tak i výlety do lidské hlavy, kde naplno pracují fantazie a představy. Na výstavě můžeme vidět také pop art, surrealismus, dadaismus, expresionismus, reliefy, plastiky, abstrakce, loutky nejmladších ročníků a další. Na obrazy a nápady a fantazie studentů se můžete přijít podívat až do pátku 8. června. Výstava bude otevřena každý den od 9 do 12 a od 14 do 17 hodin v budově školy. V pátek 1. června se uskutečnila na dětském oddělení beseda spojená s výtvarnou dílnou známého ilustrátora a grafika pana Jiřího Fixla.
Pozvaní prvňáčci ze základní školy Smetanova se svými učitelkami se už netrpělivě hrnuli do dětské knihovny. Jiří Fixl, ilustrátor dětských knih, si s dětmi nejdříve povídal o knížkách, které ilustroval, potom si společně přečetli popletenou pohádku o veliké řepě a pak už se malovalo, stříhalo a lepilo. Na předlohách od autora si děti vybrali z mnoha jeho vytvořených pohádkových postav. Každý sám si jednu dokreslil, vystřihl, vybarvil a celou dotvořil. Některé děti si od autora nechali podepsat památníčky a nakonec se všichni společně rádi vyfotili. Pořad byl věnován dětem v rámci projektu Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka a kniha jim bude předána v rámci akce pasování na čtenáře už příští týden. V minulém týdnu v úterý 29. a ve středu 30. května proběhl již 15. ročník přírodovědné soutěže pro žáky základních škol Chrudimského okresu. Hlinečtí zahrádkáři letos ve spolupráci s pracovníky Domu dětí a mládeže v Hlinsku uspořádali již 15. ročník okresního kola přírodovědné soutěže. Soutěžící porovnávali své znalosti ze školního učiva přírodovědy a biologie. Každý soutěžící určoval názvy rostlin živočichů a nerůstů z předem daného seznamu. Za většinu škol se utkala v poznávání tříčlenná družstva. Z některých škol vyslali jednoho nebo dva zástupce a ti byli hodnoceni jako jednotlivci, stejně jako všichni ostatní soutěžící. Na vyhodnocení pracovala komise sestavená ze zahrádkářů a pracovníků DDM. Soutěžící byli rozděleni do čtyřech kategorií. Kategorie A, druhá a třetí třída, kategorie B, čtvrtá a pátá třída, kategorie C, šestá a sedmá třída a kategorie D, osmá a devátá třída. Soutěže se zúčastnilo 103 žáků a studentů z 12 škol Chrudimského okresu a úroveň znalostí byla opět vysoká. V kategorii A byly nejlepší školy z Orle, Luže a Ronova nad Doubravou, ve druhé kategorii B pak první základní škola z Orle, druhý byl Ronov a třetí Včelákov. V kategorii C zvítězila základní škola Ronov, druhé místo patřilo gymnáziu KV Rajze Hlinsko a třetí Chrudimi. V kategorii D se na první tři místa dostaly školy ze Včelákova, Prosetína a z Ronova. Některým ze soutěžících však dělalo potíže poznat třeba jelm drsný, odkvetlou řepku olejku nebo konipase bílého. První tři soutěžící obdrželi kromě účastnického diplomu věcnou cenu a také v hodnocení škol zastoupených tříčlennými družstvy dostali školy účastnické diplomy. Pořadatelé děkují městu Hlinsku a Pardubickému kraji za finanční podporu této zájmové činnosti. V pátek 1. června se multifunkční centrum v Hlinsku opět roztančilo. O elegantní zábavu se postaralo taneční studio Ridendo, které ve svém profilovém pořadu již po 18. předvedlo všechny své choreografie. Celým pořadem jako každý rok provázela moderátorská dvojice vedoucí TS Ridendo Richard Bogvaj a jeho kolegyně Tereza Šustrová. Dopolední program patřil dětem, které tento den měly svátek. Ve večerním představení se divákům představilo celkem 17 choreografií. Pořad zahájila nejmenší koťátka s vystoupením Odvážná Vajána, která si ihned získala celé publikum. Postupně se předvedly i další skupiny. Děti vystoupily s živým vystoupením Swish, kde tančili s netradiční rekvizitou basketbalovými míči. Junioři se nenechali zahambit a v rámci své modern dance choreografie předvedli jemný tanec se závoji. Dospělí tanečníci s choreografií Stunned by Night v překladu Omámená nocí předvedli prvky klasické moderny. K vidění byl i společenský párový tanec v provedení páru Jana Skořepy a Nikoly Černé a Viktora Skořepy a Violy Černé. Hostem pořadu byl soubor Spiritus Dracus, který se zhostil netradiční světelné show. Na závěr pořadu vystoupili mistři České republiky v plesových choreografiích pro rok 2018 a absolutní vítězové mistrovství v plesových choreografiích hlavní soubor TS Ridenda s choreografií Piano Virtuoso. Všichni tanečníci se s diváky tradičně rozloučili společnou choreografií, kde společně tančilo přes 80 tanečníků. Zajímavostí pátečního vystoupení bylo i to, že tanečníci roztančili nejen pódium, ale tančili i mezi diváky. Letošní sezóna byla pro Ridendo velmi úspěšná, za čímž stojí velké odhodlání a píle všech tanečníků a vedoucích, která je podporována rodinami tanečníků a sponzory. A právě proto byl celý závěrečný pořad věnován jim. I když taneční sezóna již pomalu končí, přípravy na další jsou již v plném proudu. Vedoucí pro své svěřence již teď pilně připravují taneční soutěžení v Krucemburku a pro hlinecké diváky zase taneční soutěž párů, která se bude konat v prosinci, stejně jako andílkovská party pro děti.
V neposlední řadě Ridendo připravuje i otevření nové taneční skupiny pro místní veřejnost, takzvané seniorské taneční. Taneční studio Ridendo přeje všem krásné a slunné léto. Soubor lidových staveb Vysočina, především expoziční celek Veselý kopec, se stal místem, které rády navštěvují rodiny s dětmi. Právě pro ně je na nadcházející měsíce červen až září připravena zajímavá nabídka. Program Veselý kopec patří dětem a jejich rodičům, tedy rodinám, které si chtějí společně hrát a prožít příjemné chvíle v zajímavém prostředí expozice lidového stavitelství přírodě. Mají možnost vybrat si z nabídky herních plánů, podle nichž samostatně procházejí mezi roubenými chaloupkami. Hledají odpovědi na otázky, které je dovedou k rozluštění tajenky a získání malé odměny. Objedné výpravy mohou děti se svými rodiči podnikat kterýkoliv den od úterý do neděle v rámci běžné otevírací doby. O víkendech budou mít navíc možnost sledovat při práci různé řemeslníky, dozvědět se od nich mnoho zajímavého, něco si vyzkoušet a odnést domů. Třeba v sobotu a v neděli 2. a 3. června děti vyráběly vlastní dřevěnou hračku s hračkářem Otakarem Fraňkem. Hned příští sobotu 9. června je čeká program s lákavým názvem Devatero řemesel. Podrobný program ukázek naleznete na webových stránkách www.veselý-kopec.eu. Ve čtvrtek 31. května od 9 hodin proběhla na hřišti Verváčově v rámci měsíce náborů Fotbalové asociace České republiky náborová akce pro děti do místního fotbalového klubu. Pořadatelem byl sportovní klub Rváčov ve spolupráci s krajským a okresním fotbalovým svazem a obcí Vysočina. Za hezkého počasí se vystřídalo v areálu během dopoledne na 180 dětí z prvních a druhých tříd základní školy Ležáků, Smetanova, Reslova Hlinsko a základní školy Trhová Kamenice. Na úvod děti a pedagogický doprovod v areálu přivítal předseda okresního fotbalového svazu pan Aleš Meloun a starosta obce Vysočina pan Tomáš Dubský. Vedle prohlídky zázemí fotbalového klubu, fotbalového hřiště, hřiště s umělým povrchem a dětského koutku bylo pro děti připraveno 10 stanovišť, kde si vyzkoušeli slalom s míčem i bez míče, trefování branky, fotbálek, jízdu na koloběžce, přenášení míčků, hru na honěnou, trefování cíle, přeskoky překážek a skákání v pytlích. Zbyl také čas na neorganizované proběhnutí po hřišti a na otázky ohledně samotné organizace chodu klubu a průběhu tréninkového procesu. Každé z dětí mělo možnost si odnést domů malou sladkost, gumový náramek, nafukovací míč, kartičky fotbalistů reprezentačního družstva, plakáty a další milé drobnosti. Pro vážné zájemce o Kopanou bude probíhat průběžný nábor, o čemž byli všichni zúčastnění a jejich rodiče informováni předanými letáčky. Celá akce se vydařila a díky vstřícnému přístupu vedení zmiňovaných základních škol, zájmu paní učitelka učitelů, kteří s dětmi do areálu přišli a přátelské atmosféře. Za přípravu vydařeného dne a jeho materiální zajištění poděkovalo vedení fotbalové asociace celému týmu pořadatelů. Sešli jsme se na akci Můj první gol, co je jejím cílem? Cílem akce Můj první gol je ve spolupráci s Fotbalovou asociací České republiky přilákat ke Kopané nebo ke sportu obecně co nejvíce malých dětí. Akce je zaměřená pro žáky základních škol první a druhé třídy. Nám se dnes podařilo díky i krásnému počasí, díky dobré organizaci, díky kamarádům, kteří nám s organizací pomohli pozvat k nám do Rváčova žáky prvních a druhých tříd ze všech základních škol v Hlinsku a v Trhové Kamenici. Podobnou akci nepořádáte poprvé? Ano, my jsme ji před 2 roky pořádali a pořádáme ji znovu i z toho důvodu, že se nám velmi dobře osvědčila. Před těmi 2 roky k nám přišlo v tento den asi 150 dětí a protože cílem těchto akcí je to, aby vlastně přilákali k fotbalu co nejvíc dětí a nám na trénink, který pak následoval po téhle akci, přišlo nových 15 dětí, což je v našich podmínkách obrovský úspěch a slibujeme si od toho, že i v letošním roce by se nám podobný kousek mohl podařit a to by nás naprosto uspokojilo a znamenalo by to pro nás velký příliv do přípravkových družstev našeho klubu.
Podle slov pana trenéra vypadá, že se ten počet udržel. Kolik dětí chodí na trénink, to nebývá zvykem. To je pro nás, protože Rváčov je vesnice, která má 300 obyvatel a nám na tréninky přípravek chodí okolo 20 dětí z celý, vlastně ze všech sdružených místních částí obce Vysočina, to znamená Dřevíkov, Soborné a Mnemožděnice, Rváčov, ale i tak je to obrovský úspěch a jsme za to moc rádi a snažíme se samozřejmě tady proti děti vytvářet nejlepší možné podmínky. Kolik lidí pomáhalo s přípravami a co obnáší vůbec příprava na podobnou akci? Je to práce týmu 10 lidí, kteří se minimálně 3 týdny před začátkem akce snaží oslovit jednak ty základní školy, tak aby oni si udělali ve svém nabitém programu čas a ty děti nám sem do našeho areálu uvolnili. Samozřejmě je to potom i snaha o to, aby ta náplň toho dopoledne byla taková, aby to děti bavilo a snažíme se pochopitelně o to, aby opravdu si to ty děti tady užili, aby se jim tady líbilo a je to i jako předpoklad k tomu, aby se k nám vůbec vrátili. Je nemyslitelný, že kdyby se tady nudili nebo se jim tady nelíbilo, už je tady asi nikdy neuvidíme. Kolik disciplín jste jim dneska mohli nabídnout? My jsme se dneska snažili připravit asi 14 disciplín, nejenom skopané, jsou to nejrůznější typy míčových sportů, různé dovednostní soutěže a i z reakcí dětí si myslím, že se nám to docela povedlo. Máte to i různé průlesky, trampolínku a další věci, to vlastně všechno mohli využít? Všechno, co tady máme v areálu, mohou využívat a vlastně i tréninky toho fotbalového mužstva nejsou zaměřeny pouze na fotbal, ale jde o to, aby ty děti rozvíjely v tomhle malém, mladém věku všeobecnou zdatnost, obratnost, rychlost, prostě základy toho, aby vůbec měli nějaké předpoklady se sportu na alespoň výkonnostní úrovni věnovat. A jak dlouho působíte ve Rváčově, ve rváčovském fotbale? Ve rváčovském fotbale působím od roku 1992, to znamená 27 let. Ale střídáte pozice, nejdřív hráč? Ano, nejdřív hráč a potom funkcionář. A jak to vnímáte, že se tady všechno mění? Je to pro mě vlastně velké zadosti učinění, protože v době, v těch 90. letech, ten areál zdaleka nevypadal tak, jak vypadá dnes. A za obrovského přispění obce Vysočina, Pardubického kraje a dalších partnerů se nám daří ten areál zvelebovat a opravdu si myslím, že máme být na co pyšní. Partneři taky? Partneři taky rádi mezi nás přijdou a vidí, že jejich finance, materiální pomoc zde opravdu nachází živnou půdu a že se opravdu to vyplatí a jsou spokojení s tou spoluprací s námi, protože vidí, že opravdu, když přijdou, tak přijdou do krásného kulturního prostředí a my se budeme snažit i takhle nadále pracovat a vytvářet předpoklady pro to, abychom mohli za dalšími partnery přijít a ukázat jim, co umíme, jak svou práci děláme. Jak vnímáte akci, jako je první gól, jako pedagog? Já to vnímám velmi pozitivně, protože v současné době dochází v podstatě k úbytku dětí na sportovních aktivitách a vlastně pro ty děti je to možnost, jak se seznámit nejenom s fotbalem, ale vůbec s různými pohybovými aktivitami, které se nabízejí. Jsou děti o tělocviku šikovné nebo už ztrácí některé dovednosti? Tak, musím přiznat, že některé dovednosti ztrácí. Teď máme třeba v první třídě i problémy s tím naučit děti běhat, takže pomaličku dochází k, dá se říct, úbytku těch pohybových aktivit. No. Během kolika roku je naučíte třeba chytit míč, vyšplhat aspoň 3 metry? Já si myslím, že v současné době je to práce třeba na 2-3 roky. Takže vítáte podobnou akci, jako je dneska? Tak určitě. Myslím si, že to je pozitivní nejenom tady pro region, ale i pro fotbalový klub SK Rváčov. A krásné zpestření pro děti? Určitě. Pro ty je to zase zábava mimo školu a v těchto letních měsících a v tomhle počasí si myslím, že je to ideální pohybová činnost tady. Jak dlouho trénujete malé fotbalisty? Přípravek celkově už jsem pátým rokem s panem Kudláčkem, který se věnuje našim nejmladším, já jsem u těch starších. A po 5 letech se nám konečně podařilo dostat se s nejmladšíma, s nejmenšíma zásluhou pana Kudláčka právě do finále naší okresní soutěže. Kolik dětí máte v klubu? V klubu teď aktuálně se blížíme k hranici 30 dětí, stabilně se nám tak plus minus mění, někdo přichází, někdo odchází, pohybujeme se kolem těch 25, 28. A kolik dětí chodí na tréninky, trénují poctivě? Na těch trénincích standardně se scházíme se 16, klidně těmi 22, 28 dětmi, záleží na tom, jak jsem na tom zdravotně a jaké je počasí. Co říkáte na spojení sport a děti? Je to jedna z důležitých věcí pro ty děcka celkově, z toho důvodu, že ať už se jedná o jakýkoliv sport, kolektivní, individuální, je pro ně pohyb důležitý, jsou ve vývoji, je potřeba se hýbat. Odkud jste přijeli do Rváčova? Z Hlinska. A ze které školy? Z Smetanova. Baví vás sport? Jo. A ve škole hodně sportujete? Jo. A doma taky? Jo. A který sport? Plavání. A ještě něco se vám líbí?
Ping-pong. A která ze soutěží je tady nejlepší? Ty koloběžky mě nejvíc bavily. Mě taky koloběžky. Koloběžky jsou nejlepší. Jaký sport děláš? Ping-pong. A tady se ti líbí co nejvíc úplně ze všeho? Klampoška. Jaký máš nejoblíbenější sport? Hokej. A za co hraješ? Za Hlinsko. Jde ti to? A kterým rokem hraješ? 2010. A baví tě fotbal? Jo. Tady se ti líbí? Co se ti tady líbí nejvíc těch disciplín? Fotbal. A tobě se líbí co? Hokej. Která disciplína se ti líbí tady ve Rváčově? Ty plechovky. A co ti šlo nejlíp? Asi tam to skákání přes tyče. Co se ti líbí nejvíc za sport? Tenis. A hraješ ho? Nikdy ho hraju. A chtěla bys ho hrát závodně? Jo. A co je tady nejhezčí na hřišti? Tenis. A co tě tady na hřišti nejvíc baví? Koloběžky. Už jsi pobíla celý areál? Ještě ne. A už se na to chystáš? Jo. A který sport děláš? Já žádný, ale nejvíce mě líbí plavání. Takže bys chtěla chodit hodně často plavat v létě? Jo. Sešli jsme se na akci Můj první gol, podporuje obec Vysočina podobné věci? Ano, určitě, já jsem moc rád, že to, co dneska vidíme, myslím, že to nepotřebuje moc velký komentář, je tady hrozně moc dětí, můžou si vyzkoušet všechny sporty a hlavně, aby potom se naučili chodit ven. Vaše hřiště se krásně rozvíjí, jak se na tom jako obec podílíte? Tak já musím říct, že tohle je hlavně zásluha tady místních sportovců, místního sportovního klubu a my jim vlastně s tím pomáháme, takže ta spolupráce tam je vzájemná, za prvý přispíváme na provoz a za druhý, když realizují nějaké větší projekty, tak se snažíme jim s tím finančně pomáhat. Zmiňoval jste se, že organizace akcí a podobně na vesnici je hlavně o lidech. Já jsem toho zastání, nebo myslím si i naši zastupitelé, že vesnice je hezká, budete mít hotové silnice, chodníky, všechno to je super, ale vy potřebujete hlavně lidi a aby tady ty lidi byli, tak tady musí žít a musí tady bavit a myslím si, že tady ten areál je toho takovým důkazem. Jak je to tady s dalšími průleskami, s dalším interiérem hřiště? Vlastně dá se, že každým rokem něco přibývá, takže vlastně po tradičním travnatým hřišti tady přibylo velký dětský hřiště, potom úžasný hřiště s umělým povrchem a teď nejnovější tady je workoutový hřiště, který se vlastně realizovala v loňském roce a letos se dodělávaly dopadové plochy. A jaká je další věc, co plánujete dál? Tak tím, že naše obec má 4 místní části, tak se snažíme ve všech těch částech pro sport a pro děti něco dál vlastně podnikat. A teď takovou asi nejzajímavější v nejbližší době, tak od půlky června rozjíždíme projekt Pojďme s dětmi na hřiště, kdy tady vlastně bude přímo ve Rváčově trenér tenisu a děcka bezplatně si budou moct vyzkoušet, jak jim to jde a pak se rozhodnou, jestli to chtějí pokračovat dál nebo ne. To bude teď a potom dál do budoucnosti? Dál do budoucnosti, já si myslím, když vidíme, co se děje dneska, tak kdyby se to takhle udrželo, tak se o tu budoucnost nebojím. Poslední zápas celkem Holic dopadl neuvěřitelně dobře. Po prvním poločase vedli domácí 2-0, na konci zápasu už bylo skóre 6-2. Radovalo se celé mužstvo, včetně trenéra, nejspokojenější byl střelec hetriku Denis Majer. Jak viděl nedělní zápas trenér domácích Daniel Sigan? Tak zápas jsme začali dobře, měli jsme převahu si myslím od začátku utkání a mohli jsme ve 20. minutě víc, myslím, že 3 nebo 4-0, ale neproměnili jsme zase jasné šance, ale pak jsme góly dali a do poločasu jsme šli dvouprankovým vedením, ale ve druhý půl jsme přestali hrát od té 45. minuty do takové 65. jsme přestali hrát a soupeř nás docela zatlačil, my jsme jenom bránili a taky jsme byli potrestaný kontaktním gólem na 2-1 a museli jsme začít opět hrát. Komu patří největší pochvala? Tak dneska samozřejmě bych celý tým bych pochválil na to, že k tomu přistoupili, tak jak přistoupili, protože věděli, že ty Holice neměly přesvědčivý výsledky a že ztráceli a že dostávali hodně gólů, ale já jsem je předtím varoval, že to nebude jednoduchý soupeř a mají tam šikovný fotbalisty, některý je hodně mladý, ale dneska bych nikoho nevyzvihnul. Myslím, že Denis Majer dneska se rozstřílel a Čenda dostal, takže ty zaslouží takový větší pochvalu, ale myslím, že celý mančaf dneska jel na doraz a držel jako tým. A jak vypadal zápas s celkem Slatiňan? Minulý týden jsme hráli na půdě Slatiňan, který postupují do divize a ještě v 90. minutě jsme vedli 1-0 a bohužel jsme dostali kontaktní gól. Po naší zbytečné chubě už jsme mysleli, že jsme v kabině a že prostě odvezeme 3 body, ale o to bylo potom lepší, že jsme v závěru vyhráli utkání na penalty a ty Slatiňany jsme porazili a myslím, že v tom utkání jsme měli více branek a že to bylo pěkné utkání pro diváka, ale my jsme byli šťastnější. Kde bude hrát Hlinsko příště a jak silný soupeř ho čeká?
Další utkání teď hrajeme v Český Třeboví, která je na třetím místě, takže tam to bude o 6 bodů dost koho, ale my tam pojedeme připravení a uděláme maximum pro to jim ty body sebrat a porvat se ještě o to třetí místo, protože si myslím, že za tuhle sezónu si to zasloužíme a každý bod se počítá, uděláme maximum, je poslední zápas do Bříkovem a pak se těšíme na rozlučku a na dovolenou. A jaké jsou první dojmy ze zápasu Denise Majera, kterému se v neděli podařil hat-trick? K dnešnímu zápasu jsem rád, že jsme konečně střelili víc branek, trošku jsme dohrávali ten zápas v klidu, než jako každý zápas jsme se strachovali až do konce. Jsem rád, že mi to tam dneska spadlo i víc konečně než jeden gol, že jsem střelil 3 branky a snad to takhle bude pokračovat, když furt mám v hlavě i ty svoje neproměněné šance z prvního poločasu, takže já to musím furt zapracovat. Je škoda akorát, že jsme si to zbytečně zkomplikovali, pak jsme dostali na začátku poločasu druhého gol na 2-1, že mohl ten zápas jsme mohli dohrát jako ještě víc v klidu. Akorát jsme dostali ten zbytečný gól a pak jsme se chvíli strachovali, no naštěstí pak jsme dali ty další góly, takže to pak už bylo dobrý. V úterý 15. května proběhl druhý jarní měřený běžecký trénink 4. ročníku Hlineckého kilometru. Proběhnout se v příjemném běžeckém počasí přišlo celkem 23 běžců. Organizátoři děkují všem účastníkům, jak běžcům, tak i fanouškům a již nyní je zvou na finálový běh, který se uskuteční 12. června, kdy proběhne rovněž vyhlašování celé série. Zároveň Maraton klub Hlinsko informuje o možnosti online registrace na závod konaný poslední srpnovou neděli 26. srpna 2018. Přihlásit se tedy můžete na Hlineckou osmičku nebo Hlinecký půlmaraton na webu závodu. A nyní nejrychlejší běžci jednotlivých kategorií z 5. běhu Hlineckého kilometru. V nejmladší kategorii na 100 metrů v kategorii dívek ročníků 2012 a mladších zvítězila Tereza Havlíková a ve stejné věkové kategorii chlapců obsadil první místo Matouš Vaska. Kategorii ročníků 2009 až 2011 na 200 metrů doběhla první Emma Bártová, z chlapců Ondřej Poslušný. 600 metrů zdolali chlapci ročníků 2007 a 2008, zvítězil Radim Kopiště, na stejnou vzdálenost běžely i děti ročníků 2005 a 2006, nejrychlejší z dívek byla Eliška Pilná, z chlapců Štěpán Stýblo. Ročníky 2003 a 2004 zvládli 1 kilometr, první místo patřilo Simoně Kopecké a Lukáši Havlíkovi. Kilometr běžela i kategorie ročníků 2001 a 2002, kde zvítězil Jan Sotona. Mezi muži ročníků 2000 a starších vyhrál Marek Lorenz. Kompletní výsledky a bližší informace najdete na webových stránkách Maraton klubu Hlinsko. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, na viděnou u příštího vysílání.